Ahoj, vítejte u dalšího živého vysílání BattleLife na Playzone TV. Dnes je trošku jiný díl, mimořádnější, jelikož jsem tu sám. Ostatní moderátoři bohužel musí pracovat, musí plnit své pracovní povinnosti, mění se celostátní jízdní řád, takže musíte pochopit, že to je opravdu fuška. Jinak, předtím než si představíme všechny hosty, bychom si pověděli taky nějaký novinky ze scény. Máme tady novinku od EA, kdy EA vymyslelo takzvaný T-klub, což je elitní fanouškovský klub Tetrisu, abyste se nezmýlili. Členem tohoto exkluzivního uskupení se můžete stát za $3 měsíčně, nebo za $30 ročně. A kromě toho, že budete členy tohoto elitního T-klubu, tedy klubu Tetrisu, získáte také exkluzivní slevy a obsah prémiové soutěže a zvýší se vám pozice na žebříčku Tetrisu. No tak to je, myslím, že úžasný, úplně perfektní věc. Předplatný na Tetris hru, myslím, že to je paráda. Tetris si mimochodem od EA Mobile stáhlo už není 132 milionů lidí, což je, myslím, že paráda, a jestli si z nich tak setina předplatí tenhle Tetris za $30 ročně nebo za $3 měsíčně, tak to je úžasný. Tak, další novinky si povíme asi později, nebo povíme si teďka v sobotu 10.12. proběhne v brněnském sále Břetislava Bakaly unikátní herní show druhého ročníku Hitpoint národních liv v PC hrách. Uvidíte zde známé duo českých overclocklů Flankera a Froxika. Ty se chystají překonat 7 GHz hranici. Na akci je možno koupit VIP vstupenku předprodej za 100 korun nebo na místě klasickou vstupenku za 50. Když teda pojedete, jak se tam uvidíte i se mnou. Takže představíme si hosty, představ se nám, ty už jsi tady byl minule, že jo? Přesně tak, já jsi tady byl minule, takže Miloš Kenixmark, AK Spirit, momentálně tým líder týmu Artist, a já bych přenechal tady dalšího klidně, já už jsem známý docela, takže. Takže já jsem Vojta Quickmajer, hrál jsem hrou BF-ko od BF2-ky od nějakého ledna, teď nevím, 2.6 nebo 2.7, takový ten klasický pub style. Prošel jsem klanama jako Raveland, Renegades pod vedením Scimitara i Voše, takže tam jsem získal ten nějaký jako tu trošku možná skillu, co by mohla být. A pak jsme hráli teda BCčko ve Phyrexianu s Rezingenem, CSSko, a teďka tady máme BF3, na který jsme docela dlouho čekali, tak uvidíme, co scéna přinese. No a další tady máme ko? Takže ahoj, já se jmenuji David Herman, ve hře vystupuji pod přezdívkou Sorcon. Battlefield asi jako jediný v týmu Artist hraju a shot dílu Bad Company. Battlefield 2 jsem nehrál, protože ještě jsem ty počítačové hry tak nějak neznal. No, co o sobě dá říct, začínal jsem v týmu CSFT, kde vlastně jsme hráli tak na publiku s kamarádama. Pak vlastně jsme vyhráli ESL Cup. Nakonec jsme přestoupili do Phyrexianu, kde jsem už poznal tady Miloše a Vojtu. A pak vlastně týmy Next Century, pak byl nějaký výběr do národního týmu a nakonec tým Artist. Takže to tady vlastně máme trojku z týmu Artist. Vy, pánové, hrajete spolu teda jak dlouho? No, kdy to začalo? Co vlastně už jsme plánovali, tak už před tou první lankou, jak byla, kde to mají do Ostravy, Kreon Tech lanka, takže to může být přes měsíc a půl, bych se k nám přidal později trošku. Takže dřívější díly jste spolu nehráli? Jo, vlastně, jo, to říkal tady Swordy, to jsme hráli, no. No, vlastně a Battlefield 2. Se Spiritem už BF2 vlastně jsme hráli na nějaký klanový úrovni a to BCčko tak jsme hráli. Takže kolik let? To bude kolik, 2007 to bylo? No, 4 roky to budou. To je paráda, 4letý klan, vlastně bez nějakých velkých změn. O, tak pár změn tam proběhlo, jo. Ale víceméně se furt známe, no, furt tak hrajeme spolu. Vy jste ten tvrdý základ týmu, nebo jak to je? No, tak už je tam spousta jiných hráčů, který jako teď se furt to utváří nějak, no. Furt jako to není nějak ještě daný přesně. Takže určitě jste prošli spousty jménama, že jo? No, jo, no. Tak, dneska máme téma pořadu, samozřejmě hlavní téma je Back to Karkand, který vychází nedávno, nedávno vyšlo a za okamžik vychází. Na PlayStation 3 už si uživatelé můžou užívat krásných map z Battlefieldu 2. A to abych si rejpnul, čověče. Jo. Já si rejpnu, protože ono to mělo být 6. už pro všechny, si myslím. Ale minule jsme o tom se bavili, jak byl 1943, že jo? Jak to mělo být pro PlayStation 3 a nakonec jakože nevyšlo, no, a lidi si stěžovali,
A možná, že tam jako byly nějaký v pozadí, že Sony jako to má takhle na tom PlayStationu o týden dřív, no. Kdo ví? No, Sony samozřejmě má exkluzivitu. Má, no. A teď je to jako proč, jo, no. To je právě ono. To je jasný, to už se vědělo, ale myslím předem. Jo. Nějakou dobu, myslím, že ano. Vyjde Back to Karkand, ale ještě než se k tomu dostaneme, vyšel nám i nový patch. Ten patch je velký, skoro 4 giga. 4 giga. V tom patchi ale je novinek, co teď můžeme hrát, přibližně asi 2 giga. Zbytek je součást budoucího DLCčka Back to Karkand. Co si o tomhle patchi myslíte? Co vás tam zaujalo? Jaký novinky se vám líbí? Jaký opravy bugů? Tak já bych, když tak to mám poradit, tak já bych určitě ten patch nám dal naději, protože jednak se objevila se věc, která v Battlefieldu se drží strašně dlouho, a to je nějaký smoothing faktor pro síťovej kód, což je možná spoustě lidem neznámý, ale zatím vyladit jakoby ty aktualizace toho modelu v té hře, to znamená, že když to dáte úplně dolů, tak vám to se třeba může poskakovat občas, ale o to je to aktualizovanější, ten pohyb těch hráčů. No, pak je tam spousta dalších změn. Klidně i pokračujou, kluci. No, já bych ocenil určitě to, že se dá nějak hýbat s tím chatem, respektive, že se zmenšil určitě jako to okno, co je přes celou obrazovku s těma vajnama na publiku, fakt nebylo úplně hezký. A Sordy nám řekne určitě víc, ten to študuje pečlivě. Tak já jsem se určitě u toho peče těšil, že opraví ty TV rakety u helikoptér, což se i stalo částečně, nicméně stále to není stoprocentní. Ale tak je tam spousta věcí opravených, ale jak to tak bývá, tak nejde to vždycky udělat úplně bez problémů. Takže se, jak už třeba Spirit tady říkal o tom smoothing faktoru, když se to špatně nastaví v uvozovkách, tak některé animace můžou trošku lagovat, sekat se. No. To pravda, no. Takže vlastně vesměs, ale patch si myslíte, že je povedený, že se tam opravilo spoustu chyb, nebo? Já bych určitě řekl, že je pozitivní, no. No, já pořád jako doufám v nějaký first person nemá spect mod nebo určitě nahrávání, jak říkám, first person demo a nějaký ten battle recorder, no, prostě to bylo takhle, no. A co si myslíte o současný příkazový rožici, co je pod kvéčkem? Tak ona moc jakoby, problém je v tom, že ona ani není jako, příkazuje tam poměrně dost, ale problém je v tom, že ona vždycky sloužila vlastně k tomu, že člověk prospamoval ten chat a tam vyskákalo I need a medic 5x a ukázalo se to i na minimapě, přesně, že? Na minimapě v chatu a prostě a možná i v 3D spottingu to bylo ve dvojkách. Ve dvojkách tam nebyl 3D spotter, ne, ale... Ne, jako neukázalo se mu nad hlavou, že? Ne. Ale to je přesně jak říkáš, to je přesně ono, co by bylo potřeba ani tak jako ne přidat tam ten počet, ale jako aby to bylo vidět právě, když chceš ty náboje, tak aby ten člověk to viděl, že opravdu je chceš, aby to někde bylo vidět, aby si toho všimnul. No, k tomu bych dodal prostě, že v té BF2 to bylo nejpoužívanější tlačítko, jako neustálý spoty a tady, jestli jsem jí viděl 3x, 4x tu růžici, protože víceméně je to useless, no, zatím takhle, jak to je, tak by to mohlo, tak doufám, že to bude lepší, no. No, já tady mám totiž informaci, na Twitteru Tomase Danka se totiž objevila, že bude aktualizace v příštím patchi, který má být brzy, opět další patch, a je to označované jako Comrose 2.0. Taky jsem si to všiml. A tam mají být právě hlavní věc, co má být, tak se má vrátit z Battlefield 2, jak myslím, že to tam bylo, že potřebujete náboje a potřebujete medic. No. Což teďka je tam taky, ale pouze když si hra myslí, že to potřebujete, tak vám to nabídne v kvéčku. Tam automaticky, no. No, tak teďka by se to mělo změnit, právě mělo by to přibýt a mají tam být i nějaký nový věci. Ale to je otázka, jestli právě jako ono, jestli to tam přidá, ale právě aby jako to ten člověk, který mu to říkáš, aby to bylo vidět, jo? To se uvidí, třeba to tam přidají právě jak bylo ve dvojkách, že se ti ukázalo na mapě, kdo potřebuje medika. To by bylo fajn. Já bych klidně zmínil, že minule jsem zmiňoval ohledně příkazů, mělo přidat do peče minulýho, když jsme ho tady probírali před 14 dněma, měli přidat příkaz UI, draw, enable, HUD se mělo vypnout tím příkazem, no. A nepřidali ho. A tentokrát to teda přidali, už to jde vypnout, když člověk chce nahrávat video, může se vypnout všechno minimapu, krásně může prostě tvořit nějaký minimovíčka.
Jinak Stoky se tady ptá, jestli budou ještě nějaký velký updatey nebo datadisky, asi zřejmě po Back to Karkandu. Očekáváte nějaký DLCčka nebo... Já myslím, že patchů bude ještě dostatek. Snad jo, no. Těch bude ještě hromada, protože autoři hry se snaží ty causal věci pro obyčejný hráče tak nějak dodělávat a dodělávat tu hru, aby byla lepší a lepší. No jako já osobně nic pohlášeného není, že jo? Nic není. A já si myslím, že snad jako třeba kdyby dodělal ještě nějaký mapy z B2, bylo by to pěkný. A já třeba osobně jsem jako zajímavou diskuzi na TeamSpeaku, že klidně tyjo, kdyby to DLCčko bylo ten Battle Record a Spectator zvlášť, tak já osobně bych za to vyhodil těch 13 euro. Já jako jo, já nevím jak tady kluci, ale to je tak prostě podstatná funkce, že takový DLCčko abych bral. A co k tomu povíš srdce, ty? Tady lidi říkají, že máš 2 metry, tak... Tak zrovna k tomu Battle Recordu, jak už říkal Miloš, kdyby to prostě spoplatnili za nějakou klidně třeba 5 euro, nebo jak říkal těch 13, tak já myslím, že spousta lidí by jako ty peníze investovala a hlavně by to investovali ty hráči, kteří to opravdu chtějí hrát, protože už třeba se tady zmiňovala ta růžice, která jako teďko je opravdu pro ten public, prostě pro ten efekt v té hře, aby ty lidi prostě fakt měli pocit, že to je prostě akční hra, aby to dalo nějakou tu dynamičnost té hře, prostě když přece jenom voják řve follow me nebo I need ammo, nebo já nevím, co tam ještě je za příkazy, tak už to přece jenom vypadá líp, že jo, a takhle prostě spousta lidí to nepotřebuje, ten Battle Recorder, takže by si to nekoupila, když to spousta lidí prostě, jo, jakože by to uvítala kvůli turnajům, že jo, byly by dotovaný turnaje, byly by dotovanější turnaje, přece jenom možná by to přineslo i další zisky, protože když ten člověk, takhle v podstatě člověk neví, do čeho jde, protože tu hru vidí jenom někde na videích, ale neví, jak ten zápas třeba v tom probíhá, když si to na to podívá v nějakém streamu, tak říká, jo, to by se mi prostě mohlo líbit, to by bylo pro mě, anebo naopak může říct, jo, to by se mi nelíbilo, nezvládal bych to nebo to a podle toho ty peníze buď investuje nebo ne. Tak my si za okamžik pustíme taky launch trailer Back to Karkand, ale ještě mezi tím máte nějakou, víte o nějaký změně, která proběhla v patchi, která vám přijde k horšímu než to co bylo předtím? Já bych určitě řekl to, už včera vlastně když jsme hráli, tak jsem na to trošku jako, no nechci říct nadával, ale vlastně změnili tam to, že pokud člověk střílel a už jakoby náboje byly ve vzduchu, když to tak řeknu, a zemřel, tak ty náboje nedopadly, čili nebyla možnost se zabít navzájem. Když to v tomhle peči to změnili, hlavně kvůli ostřelovačům, vlastně aby ta rána dopadla a toho člověka zabila, když to vlastně před pečem zmizela ve vzduchu. A to už se stávalo v Bad Company, že prostě spousta lidí se zabíjela navzájem, takže byli jste poslední, čekali jste, až se na vás lidi naspawnujou a najednou jste prostě se zabil s někým navzájem. A teď co, on je sice mrtvý, ale vy taky, takže je to takový, to si myslím, že není úplně ideální změna. No? Je to tak, že je to sice jako k realitě, ale ta hratelnost se ztrácí, no? To je takový to klasický rozpor, no? Jako realita a hratelnost. Takže my si teď pustíme trailer na Back to Karkand a uvidíme se. Peggy 16.
Tak jsme zpět. Nyní jste mohli vidět launch trailer na Battlefield Back to Karkan DLC. DLCčko si můžete koupit, myslím, že za 250 až 300 korun určitě u našeho partnera Czech Computer. A co si vlastně myslíte o tom DLCčku? Víte už určitě o něm nějaké informace z PlayStation 3, co se tam změnilo od Battlefield 2 na těch mapách? Tak já to zase začnu teda, to je mě visí. A já určitě jako zase z té pro gamingového pohledu vlastně nevíme, jak se to chytí, protože i minule jsem to říkal, jestli na ESLu se to forsne, že to všichni budou muset mít, nebo jestli teda jako to zůstanou jenom ty mapy, které jsou teď v Battlefield 3, nevíme. A další věc je informace ohledně, vlastně má tam být Conquest Assault, jo? Hmm. No a teď jako my čekáme, jestli teda bude zabrat tu bázi, anebo jestli to zůstane tak, jak to je. Protože to je strašný, to se nám, já jako moc tomu nerozumím, protože na většině těch serverů dochází třeba ještě jedna strana silnějších base rapů, že jo. Prostě klasika, všichni na to vajení, jsou i na to pravidla. Proč teda tam nedají tu bázi, aby se dala zabrát? Prostě by se to kolo skončilo a bylo by to, že jo. Prostě žádnej base rape, není konec kola další. Nevím, no. Třeba se to dočkáme v tom Back to Karkan, já informace nemám zatím. No. Back to Karkan každopádně vyjde. To okamžik, na zdej den, že jo? No. A teď jsi teda povídal, že na ESL si myslíš, jestli to bude povinný nebo ne. Ty si myslíš, že hráči, co hrajou tu hru soutěžně a hrají fakt vážně, víš, že si to nekoupí to DLCčko? Tak jako, já nevím, no, jsou to finance navíc, jo? Je to 15 euro navíc a samozřejmě jako, pokud se to nějak zařadí vyloženě, tak se to zařadí úplně a nevím, no, co jsou to myslí kluci tady. Tak jsi zmínil jakoby vášniví hráči, nebo kteří hrajou už teďka na ESLu, tak myslím si, že většina už měla hru třeba předobjednanou a má ji vlastně v té limited edici, takže jich se nějaký dokupování netýká a jakoby z tohohle toho pohledu si myslím, že to je docela vyřešený, no. A na tom ESLu je docela pružný to nastavování těch map při tom zápasu, takže bude možný, že to nebude nějak jakoby udělaný povinně, že zkrátka tým jenom vyklikne ty mapy z toho DLCčka, no, takže Sordy nám k tomu co poví. No tak já už, jak říkal Quick, vlastně spousta lidí, co to dneska hraje na ESLu nebo nějaký soutěže, tak jsou lidi z Battlefieldu. Myslím si, že spíš lidi z Battlefieldu 2, protože spousta lidí, co teda já znám, tak Battlefield Bad Company 2 nehrálo. A teď se vlastně nyní až vrací k té BF3, takže budou chtít ty svoje staré mapy, protože přece jenom v tom Battlefieldu 2 ten Karkand, to je, já teda, jak už jsem říkal, jsem to nehrál, ale z videí, tak to musela být úžasná mapa. No, otázka, ale jak to bude v těch BF3 s tou mapou, že ono taky destrukce navíc, teď damage zbraní je větší, takže nemůžeš si přeběhnout na Karkandu ulici jako smog BF2, jak to bude vypadat, no? Těžko říct, no, na těch trailerech taky vidět, že Karkand má 8 vlek, tak jo, teď je problém, aby ty vlajky nebyly 50 metrů od sebe, že jo, aby to nebyla taková tabulka na té mapě. Já se osobně těším na Gulf of Omen teda. No, tak jako já třeba, mě třeba překvapilo, myslím, se to i řešilo někde Sharky, na vůbec se prostě nikde video nebo Sharky Peninsula mapa. No. Vůbec se nikde neřešila, tyjo, přitom taky dobrá mapa, zápasek poměrně luxusní. Jinak ty jsi zmínil, že to je investice dalších 15 euro, já bych řekl, možná méně, no, je to asi 250 korun, to je jedno. Takhle já bych řekl, že to DLCčko je docela rozsáhlý v tomhletom směru a myslím, že to je výhodná investice, když třeba vezmeš potaz takový DLC Modern Warfare 3, to je docela drahý, že jo, 1100 korun to stálo, teď už to stojí možná méně. Ale jako na DLCčko k Modern Warfare ostatním, tak myslím, že to je jako, myslím, že docela sousto. Takže jako 250-300 korun je myslím minimální investice pro hráče, co rádi hrajou Battlefield. Není to tolik, no. Jinak vy jste tady teda zmiňovali, co se vám líbilo v Battlefield 2, teda vůbec na těch mapách. Tak ty mapy, co se třeba byl tady zmiňovaný ten Karkand nebo ta Sharky Peninsula,
tak ty mapy, myslím si, že byly dotažený z toho pro ten taktický gameplay v těch zápasech, tak si myslím, že byly opravdu navržený a uspůsobený výborně, že jakýkoliv mody, i když třeba Spirit, když vytvářel ten base mod, tak jediný, co se řešilo, tak bylo, tak vůbec se neřešily nějak mapy, jo? Jako se do nějak, jak se vytváří, dovytváří nějaký mapy třeba v CSSku, tak to tady vůbec nebylo potřeba řešit, takže já jenom doufám, že to DLCčko, že ty mapy budou stejně hratelný, jo? Že to nebude, jak Spirit říkal, že na Karkandu se bude dát přeběhnout ulice, že to bude dobrý. Že... No, my si samozřejmě pustíme videjko za chvilku na tom. A vůbec potkáváte někdy ještě servery s původním nastavením z Battlefield 2, kdy třeba se dalo spawnovat jenom u Commandera squady? Jo, no, člověče, já teda moc ne, jako já nevím jak vy, ale už je to většinou, ono je to defaultní nastavení, že? Defaultně, že můžete u celý TT. No, že můžou, a ono navíc tady to je celý jinak, že v B2kách to bylo, že squad membři se můžou spolu na squad leadera. Tady je to tak, že a squad leader prostě, když nemůže se na squad membry. Hmm. Tady, když zapneš tu funkci, tak squad leader se furt může spawnovat na squad membry. A squad membry jenom na squad leader. Takže furt jako je to ještě trošku jiný. To je, myslím, trošku škoda. Všimli jste si, že by se o tom vůbec mluvilo na foru třeba? Moc ne, no. Ale já si myslím, že ono totiž, ta soutěžní scéna se docela přizpůsobila, protože v Bad Company třeba to bylo stejně jako je teďkon v trojkách, no. Tak ono to totiž chtělo taky trošku víc skillu, že jo, udržet, napojovat se na servery, tak aby každý měl ten správnej jakoby číslo toho slotu, swapovat ty skvady, to bylo fakt vohnělý trenky, jo, takže to bylo fakt... Zase tohle ale spojení na ty sloty, to byl spíš takový ten bug, že jo. Jasně, no, jasně, ale myslím si, že chtělo to, bylo to daleko víc na koordinaci celého toho týmu, to bylo víc náročný a to, že teďka se dá sponovat i na ty squad membry, tak je to určitě přidaná hodnota pro lidi, co tu hru začali zrovna hrát, pro ty nový týmy, že s tímhle tím nemusí mít problém a nejsou tím limitovaný. My jsme na tohleto přišli třeba po roce klanového hraní, na to, jak to funguje, ty sloty, a byli jsme tím fakt limitovaný, jo, protože se nám neustále sponovali dozad na lidech, který squad leaderi nebyli, a my jsme nevěděli, jako jestli se swapujou squady, nebo jak to dělají, takže... A nestálo by za to se ta o tom zmínit v tradu, aby to přidali, pokud chtějí? No, jako... Já zase Quick říká, že to je taktika, navíc já určitě taky s tím souhlasím, to je pravda, ale faktem je taky, že mě třeba, jsme takhle hráli a já jsem často toho squadleadera dělal a to je jako s komandrem v dvojkách. Prostě ten člověk dělal jednu specifickou věc furt dokola a tady jako nemusí, může si prostě užít i něco jiného. Jo, jako zase, když tam je těch věcí, jako ta taktika je fakt jako všechno, jeden může dělat jenom jedno, tak jako zase je to limitující a není to prostě tak, to je otázka asi pohledu, no, jako jak se to vám... Jestli by to bylo vůbec benefitem, jako pro tu hru teďka, jestli by nějaký týmy si neřekli, teďka už se jde sponovat jenom na squad leadera, jestli by se nekempilo ještě víc, ale no, tak se kempíte. Přidat to, tu funkci do nastavení, do možnosti nastavení si myslím, že není vůbec špatný. Jako úplně tu Battlefield 2, jako že to, že prostě jenom na toho squad leader se nemůže sponovat. Ale přidat tu funkci, ne povinno, že povinně, tak ale... Ona tam je, ne, nějak, taková ta jakoby částečná. Nebo... Částečná, že se no. Squad leader může spawnovat na ostatní. No tak, no ta myslíš tu úplnou. No. Tak teď, jestli by to nespustilo zase Flame, že jo, na nějakých stránkách, jestli jo, ne. Tak jako možnost by přidat mohli. Otázka je tady spousta jiných věcí, které potřebujeme a tohle je prostě, tohle je taková jako... A co říkáte na komandra celého týmu, vlastně celý strany, nechybí vám? No jak jsem říkal, no, jako z mého pohledu... Vždycky, když jsme prostě šli hrát nějaký 8v8, tak prostě, tak kdo chce dělat komandéra, jako to nebylo to nějak jako elitní prostě, že bychom to parili, prostě občas jsme se sešli nějaký to 8v8 a moc jako lidí to hrát nechtělo, protože zafragovat si v tom člověk moc nemohl a vesměs jenom dirigoval ty ostatní, jako taky byl v tom ten skill, to jako to se nedá popřít, ale teď jako ten člověk samozřejmě, který to musel dělat, tak si jako nepoběhal moc po zemi, no. Když byli elitní komandři, který se tomu věnovali víceméně 24-7, jako třeba Matrix v týmu Identity, tak ty byli schopní, vlastně BFku se dalo schazovat, dali se schazovat supply dropy, vehicle dropy, takže vlastně schazovali balíčky s nábojema, co healovali, anebo autíčka, tak byli tím schopní trefit v tom vokínku komandra letící helinu, takže tím oslabili ten protější tým a opravdu
to bylo další, byla to další věc, jak se vyblbnout, jo? Když člověk chtěl na publiku získat nějaký body a už prostě mu šla hlava kolem z té intence v PS akce, tak se prostě zapnul za komandra a jenom tam házel UAVčka, no. Takže tohleto určitě do té hry dát. No, my si samozřejmě za okamžik pustíme i video na tohle téma. Jinak hráli jste vůbec na nějakou konzolovou verzi Battlefieldu? No, já teda ne. Tak já taky ne, ale zkoušel jsem si namapovat gamepad tady pro Battlefield 3 a jako čekal jsem o to, že to bude horší. Je to, dá se s tím mířit v pohodě, zkoušel jsem s tím lítat i v helině, jak běhat i po zemi a mířit se s tím určitě dá, jako čekal jsem, že to teda bude horší peklo, no. A chytalo to jako na konzoli ten MSIS, takže to jako přilepilo ti to kurzor hlavě? Ne, to ne, to nedělalo. To nedělalo, no. Tam chybí, jo. Takový vychytávky ještě nemám. Já jsem právě někde četl, myslím, že na foilu někde nebo někde v komentářích, už nevím, nějakýho chytrýho člověka, že s gamepadem je ta hra reálnější. Myslíte si to taky? Tak reálnější, já nevím, jestli cílem hry, aby byla reálná. No, ale jako že má lepší prožitek, že si prostě s tím bezdrátovým gamepadem to asi víc užije ten člověk. To asi jako, pro mě by to bylo teda asi těžké, kdybych se na to zvednul. Možná jako, že v tom, jako, že nějaká nová věc, kterou se musíš naučit. Ale myslíš, jinak, že bys ten gamepad stacky nerozmáčil? No asi na začátku, no. Myslím, že by hodněkrát letěl proti zdi, ale ta hra oproti třeba BF2, přišlo to teda z Bad Company 2, ta hra je, jak v mých očích je hrozně pomalá. Je to plný delayů, jako je to hezký na oko, ale když člověk v BF2 získal, ať už hraním na publiku nebo PCVček, jakmile získal skill, tak prostě dokázal dominovat public a tady to tak úplně není, protože tady nejsou takový nároky na rychlost té hry u těma dilema, takže to třeba já bych doufal, že ještě se vylepší už pro to klanový hraní. Tam je největší problém s tím třeba tu lehání, jo. To je mizérie, si lehneš a jak když seš stát, tak vlastně teďkon koukáš na animaci sekundu, dvě sekundy a nic nemůžeš dělat. A jak tady mluví klik o tom, že nedominuješ ten public, to je problém v tom, že ty na tom publiku nemůžeš moc běhat, jako. Ty prostě furt se musíš použít podél zdi a jakmile tě někdo vidí, tak jako a pošli ti tam ty náboje, tak seš většinou mrtvý, jo. Že prostě ten damage těch zbraní je fakt jako silnej, i ta přesnost těch zbraní je velká a ukazuje to strašně pěkná věc ohledně toho recoilu, že ty vlastně na recoil máš jenom na první náboj, jo, takže jakmile začneš sprayovat, tak vlastně už tam ten recoil nemáš, takže vlastně to ještě v té hře je podpořený ten spray, no, což je docela škoda. Takže vy se teď podívejte na videjko, který srovnává Battlefield 2 s Battlefieldem 3. Tak, vítejte zpátky ve studiu. Zprvu tady máme otázku na Jupimena, který není přítomen, ale snad poslouchá, od Karlosace. Můžu se zeptat,
ztratilo se mi to. Jupimene, můžu se zeptat, kdy bude analýza zbraní ženisty na YouTube? Tak Jupimene, ještě tak odpověď tady do komentářů, jestli posloucháš. Tak, sloví EA brzo. Aha, tak už tu máme odpověď, sloví EA brzo. Takže prostě bude brzo. To abych tomu řekl, to bylo pěkný video, viděl jsi to? Mně se to líbilo, uviděli jste to od Jupimena, to video na YouTube, ohledně zbraní a souta. Moc pěkný video, já bych to pochválil, protože většina těch videí je strašně povrchní a Jupimen se fakt do toho opřel a každou tu zbraň vzal a proměřil, kolik kope, jak kope a finální rozhodnutí a jaká nejlepší. Jako, mně se to líbilo, jen tak dál. Ještě tady máme dotaz, chtěl bych se zeptat, jaké jsou vaše oblíbené charaktery, Recon, Medikapot a zbraně. To se ptají přímo nás. To se ptají přímo vás. No. Tak já, jako ono záleží, co se hraje, že jo? Když se hraje mapa, kde třeba 5v5 infantry, teď se nedávno hrálo včera na komunitním portálu jednom, tak 5v5 infantry, když se hraje bez aut, to je další věc, která je v té hře docela zajímavá, že i když vypneš vehikly, tak jsou tam furt auta, tak když se hraje bez aut, tak všichni mediky, že jo? Protože prostě se můžeš oživovat, můžeš se házet lékárny a ta assault zbraně nejsilnější. No a když tam máš ty auta, tak nějaký granátomet nebo rakety, tu a tam inženýr. No a v 8v8 se to mixuje podle toho, jak je to zrovna potřeba. No. A jako tuhle jsem viděl v komentáři, že někdo nám i psal, že by chtěl za náma, že je dobrý sniper, tak to asi nepotěšíme tyhle lidi, ale sniper bohužel ani support se nehraje. No. Tak já bych tomu určitě řekl, jakože v tom 8v8 ty medici, nechci říct, jako nejsou třeba, ale přece jenom ty inženýři před pečem, tam byly auta, třeba na mapě Norzer Canals, tak byly 3 vodníci, 3 auta, z nich každý vydrží prostě stejně jako tank. 4 rány a pak až se to auto zničilo, ve chvíli za tím autem fakt stáli 2 lidi a opravovali ho, tak nemožnost to auto prostě zničit ve 2, ve 3 lidech. Naštěstí to už po peči opravili, kdy to auto fakt jde po 2 ranách dolů. A je teda ty inženýři už nejsou tolik třeba, ale přesto to zvedání není tady tak rychlý, protože vás někdo zvedne, musíte zmáčknout mezerník, abyste to jakoby potvrdil. A to už je strašný jakoby ztráta pro toho člověka, jak co je oživený, jak co ho běží zvednout, protože v tu chvíli on nemůže střílet, musí vlastně změnit zbraň v vozovkách na defibrilátory, zvednout toho člověka a pak vlastně ještě utíct. A jak už říkal Miloš, tady ta hra prostě, ten damage je tak velký těch zbraní, že není možnost se někam schovat. Ve chvíli, kdy vás někdo vidí jako první, tak to je v podstatě mrtvej. Hlavně na té elitní úrovni prostě hraješ ESL, že ty lidi fakt jako ten I'm my a člověk padá pak, no. Já bych ještě, sredí to zase do skáčů, já bych ještě k těm autům řekl, že oproti třeba BF2kám, v BF2kách z těch aut šli vystřelit ty lidi. Protože tady ten kulomet je jakoby řízený zevnitř, jako není vidět hlava nic, BF2ká, že jo, tam seděl jakoby a šel vystřelit buď to ze zadu nebo skrz sklo. A to tady třeba nejde, já si myslím, že by jako to dost řešilo problém třeba těch mapách. Opravdu to nejde. No nejde tak to, já myslím, že se mi to povedlo. Do ohně za to, že to jde. Já mám taky za to, že to jde. Kolikrát se mi to povedlo. Jako samopalem si prostřelil okýnko u kulometu BF3 v autě. Samopalem ne, raketometem. Ono totiž, když trefíš, tak to vletí jakoby dovnitř. To jo, to auto no, dostane potřebuješ tu raketu, že jo. No, to jo, no. Nemůžeš jet medic only, no. Já nevím, co je pravda na tom, že to jde granátem. No, granát taky, no. Některý, to se stávají ty absurdní situace, kdy jedeš na Damavandu na prostředku hořej plameny a ty jedeš, víš co? Jedeš, přepneš se do pozice za kulometem, jedeš do toho ohně a schoříš vidět, že ten oheň prostě projde tím autem, jako jak dovnitř a schoříš vevnitř za tím kulometem. Jako docela zajímavý, ne? Tak, takže já bych chtěl jenom zmínit, připomenout, že tady máme hosty z týmu Artist, momentálně asi nejlepší český tým. Vy, pánové, hrajete kde? Jakou ligu? Tak my hrajeme snad všude, jako všechno, co jde se přihlásit, jak se přihlašujeme. Akorát teda bohužel jako třeba ty poskytovatelé nebo ty pořadatelé těch turnajů, třeba teďkon byl Alienware. A bohužel prostě je vidět, že jsme tady na východě, furt jsme nějaký takový ty cmrdačové z východu. A nějak nám není možný hrát České republiky ty turnaje, no. Je tam Velká Británie, Německo, Nizozemí, Francie a bohužel Česká republika nemůže se přihlásit jako legitimním způsobem samozřejmě, že jo. Zde to jako, ale tak... Ani to, Slovensko. No tak. Ne, jako žádné, jako Slovensko, jak jiné, no. Takže
Co ještě dál? Playzone? To, jo, ještě dál, to bychom, Playzone, no, jako Playzone paráda, já jsem to říkal už minule, jak se toho chopili, to je úžasný, fakt prostě každý víkend se něco hraje, já jsem spokojený. To tady nebylo ani v B2kách tohle. Jsou i něco na komunitních portálech ostatních, je ESL se hraje 8v8, 4v4, to je zajímavá věc, že Go4BF placený kapy byly původně ve 4v4 a komunita si skrz fora a nějaký ankety prosadilo 8v8, což je úžasný. To je prostě úspěch komunitní strašný. No určitě, protože většina hráčů, co třeba přišla z BF2 nebo z BF2142, který jsme docela opomněli, tak přesně jakoby s vydáním BC2, tak byli úplně zděšený s Quadrushem, protože se hrálo většinou jenom to, samozřejmě nejmenší počet lidí, je to nejjednodušší sehnat ten tým, ale to, co říká Spirit, tak je to určitě výborný úspěch, no, že dostává ten Conquest přednost, já si myslím, že, to je, že tomu je tak jedině dobře. No. No. Co je to nic? Tak mě... Jako k těm, třeba zrovna řeknu k tomu Squadrushi, mě v tom Battlefield 3 strašně zklamal. Prostě je pravda, že jak tady říkali, je na to třeba nejméně lidí, je na to třeba nejméně takového toho skillu, přece jenom víte přesně, co je váš cíl prostě a nemusíte řešit nějakou taktiku, jak nepřítele oběhnout, nebo to prostě máte dvě cesty a jdete, buď to vyjde nebo ne. A vlastně v Bad Company se ten Squadrush objevil, čímž nalákali určitě spoustu lidí. Nicméně i jej řekl, že Bad Company vybočovalo z té série toho Battlefieldu, že to není pokračování. Když no, to, když... já sorry, že do... no, budu pověst to sorry. No, když tady si pustíte Battlefielda 3, tak já si nemůžu pomoct, ale já prostě v tom furt vidím pokračování Bad Company než nějakého Battlefieldu 2, i když to teda moc neznám, no, to bude v dvojku. Ty jsi tady vyzvihnul portál Playzone, vlastně jak pořádá každý víkend, jak jsi spokojený se servisem vůbec těch turnajů? Určitě, určitě, já jsem si to teďkon sám zkusil takhle řídit nějaký turnaj, 16 týmů, přes 16 týmů tam bylo a je to teda, jako nevěřil jsem tomu, dá to fakt práci a myslím, že Playzone, ty admini jako v začátku to bylo takový trošku, že než se zajelo, ale teďkon je to... Mám říct, že dobrý, jo. Já nevím, jak tady kluci, jako, ale já jsem spokojený. Já jsem si tady všim v chatu, že si někdo stěžuje na jiný portály, že tam čekají třeba půl hodiny. Neadminoval jsi to ty? No, tak já nevím, jako jestli jaký jiný portály, že jo, ale tak potom se pak můžeme pobavit, jestli se to týká opravdu toho, co jsem adminoval já. Já nevím, jako u nás nějak, jestli to jsem adminoval já, tak tam byla nejvyšší snaha, žádný čekání se nekonalo. Jako minimálně 5-10 minut, že jo, klasika. Dobrá. Tak, vy jste si tady pro nás si připravili videjko, že jo? Jo, to videjko, no. A co v něm uvidíme? Jako? No, v něm uvidíme, jak hrajeme, myslím, že to bylo minulý týden, to bylo 5v5, to bylo na kanálech, sobotu, Night Cup první, jo, a to bylo, to jsme ještě nezmínili, hlasování na Playzone, to jsme vůbec neřekli. Že hlasování na Playzone bylo, co se rozhodne, jestli se bude hrát 4v4 nebo 5v5. Jsi teďka přešel z videa na hlasování na Playzone. No já jsem se strašně přeskočil, ale já to musím říct, prostě dejte nám tam ten hlas na to 5v5. Dávejte hlas na Conquest samozřejmě, no, i Battlelife lobuje za Conquest, přesně, protože tak. Conquest je klasika. Tak já to, tak to a video, my si teďka pustíme to video konečně. Tak už nic říct nemůže dobře, no, tak to pustíme, no. Cíle. Máme beč, zajde nám bečko, ale. Chtěj pojď jeden na B. Krása. Loď. Pojď cílej. Cílej, to není dobrý. Cílej, já jdu opravovat, Cílej. Já nevím, po čím to je. Opravuj. Já nevím, jak je. Já mám to. Já už to mám. Jede sem, je pod úhlem. Hoří, jsou dole! Jsou nahoře. Už jsou na mě. Tyba, raketa. Posuň se, už naměřil. Jsme v redzóně. Vrhej, další loď za náma. Já jdu na B. Už jede.
Bezvený. Mám přehřátej ten. My jsou v tom hangáru. Tyva, jdu mě dávat, mě dává strašný ty. Jo, jednou jsem vystřelil už. Dva jsem tady za tým. Hulto. Tak to není. Ty mám opět životů, kurva, jak se přepnu do... On plave. Počkej, já potřebuji jako hodně na pozici, ať si můžu dělat kárnu. Jdi do dvojky. Dělej, jdi do dvojky. Jo, jsem tam. Ah. Už jedou. Tyva, dostáváme hity. Jdou po nás. Potřebujeme opravit, Spidre, pojď se prohodit. Tyva, red zóna, nic. Red zóna. Máme druhý člun. Co si dělá, krdele? Máme druhý člun, jo? Ty se zabil, ty až to. Ne, ale můžem to nějak držet. Tak to má více, počkej, máš jen kapale? Jo. Tak já jdu pryč. Je nahoře. Okej, tak já jdu. Už tak řekni, že bys potřeboval to. Já tady pohádám lékáře. Tu, on vyhrál dobrý hity teď. Po mně jde sniper, ty vole, asi. Jo, jsem mrtvej! Já jsem mrtvej. No já jsem budu radši jezdit. No, to bylo. Těch jezdí, jo, už ponad střílí, už máme zapraši. To je skoro mission impossible, stále si nezadratit, ty vole. To je no, to není čas. Speedrun na tebe, jo? Jo. Já jsem už jel tady. Red zóna, ty vole. Ty mě vystřelil. Úplně mě nejvíc nahulil, ty jo. Ze sniperem. S tou velkou optikou. Jo, já si to vemu, já si to vemu, bečkej. To střílí jak pro prčo, ale se začíná jednu větu. Teď bych to chtěl pohodlnit. Pojď snipera, rychle. No nejde to nějak, ty vole, až to plní. Já už jsem tam. Čekej, trojka. Ty vole, zase vystřelil. Ten Liga. Mě taky. Nechtěl bych prohrát, ale jenom moc. Takový to šíško rejtíček. Šíško maličko. Tak další skrý, který dáš jako příklad na krumek? Jsem si to celý nahrál, víš co, pohodička. Jo? No. Budeme nahrávat, příklad videa zde. Takhle creepy Mary, ne? Jako víš co, první český tým z Battlefieldsy sekcí. Pousni to, k tomu, to video pousni k tomu, že některé týmy nás dokáží porazit. Já stál na tom Bčku, tam normálně ty vody, oni přijeli tři. Dva vystoupili přímo přede mnou do vody, tam plavali a druhý na mě lespoň zpustil. Ben je tam postřílel, se vám moc povedal. Pomoc, bada retardu, dva utopenci, ty vole, jeden žebřík. Oni nejadu, že jeli potom normálně ten beton. Normálně jsem měl nechat, ne, víš, co jsi měl udělat, měl jsi nechat, až budu hrazit na ten žebřík, prostě, nebo prostě, oni by neměl si zabíjet ty dva v pivo, to by udělali, prostě, tam by plavali. Jo, mě tak kouká, víš, to bude tak kaucho. A nebo jenom patří, jenom nejsi, napiš jim, no, radši napiš. Tak, vítejte zpátky ve studiu. Mohli jste vidět úžasný videjko od týmu Artist. No. Tady v tom videu jste hráli proti Airlines. RS, a jako myslím říct, aby to bylo férový, že to byla teda jako druhá skupina, že to nebyl ten první tým. Tak jako aby to bylo všechno v pořádku. Já bych chtěl zmínit, že Airlines jsem strávil pár měsíců ve vedení a je mi docela líto kluku teda. No, ale oni se zlepšili, my jsme teď proti ním hráli, to bylo včera dokonce, ne? A zapšili se, no, docela jsme byli překvapený teda, jako.
Třeba pokrok. Pokrok. No. Už jim neukradnete lodičky. Ne, to už určitě ne, tyjo. To, k tomu se nedostali, jako chtěli jsme jako to zapakovat víc, ale nepustili nás. Nešlo to vůbec. Bylo to fakt intense match to bylo. Bylo to vyhrocený, jo. Takže tohle byl takovej hunt, to byl pro ně takovej, a oni to asi vyhecovalo proti vám. Asi jo. Už trénujou. Ještě no more. Tak, vlastně viděli jste, to bylo z jakého, to bylo z Playzone nebo to z jiného? To bylo Playzone, to je to myslím napsaný, byl to ten minulý týden v sobotu, no. Teďkon zase prosím lákám všechny, kdo baví Battlefield 3, teď bude na Playzone zase v sobotu, registrace jsou otevřený, přihlašte se, ať to máme dost týmu. A vy jste ten turnaj vyhráli teda, předpokládám. Jsme ho vyhráli, no. Vyhráli jste jako něco? Vyhráli. Zatím jsme ještě nic nevyhráli, těšíme se, že... Těšíte se na vánoční cup? No, tak tu jsme bohužel, jako jsem minule naznačil, že je to 4-4, tak jako... Ale tak těšíme se taky, no. Zahrajete si. Tak zahrajeme, no. Si zakempíme se rádi, no, jako budeme budem koukat na jeden koridor a zahrajeme si to rádi, no, ale to 5v5 je to víc. Je to víc, prostě ten teamplay, no. No, ten squad rush je asi dost podobný, samozřejmě Modern Warfare, kdy... Search and Destroy, ne? Kdy vlastně si nacvičíte pohyby, prakticky si nacvičíte každý milimetr, kam budete koukat a kam budete házet granát. Ten Battlefield Conquest je samozřejmě trošku jiný. Tam musíte hodně improvizovat. No, přesně. Já bych tomu když tak řekl, když už jsme tady u těch výher, teďko vlastně na ESLu, na německém ESLu, je to pouze pro německý týmy, budou mít cup, kde první cena je 10 000 euro. Budou v tom mít i ESL pro Series, pokud se nepletu. A to si myslím, že jako to nemá obdoby. A to je PC cup? To je PC cup. Je to na německém ESLu a jak už jsem říkal, no, je to pouze pro německý týmy. Bohužel. Škoda, no. To bude určitě zasponzorovaný nějakou pěknou německou firmou. Každopádně lidi se tady ptají, kdo jsme, takže já bych chtěl představit tamhle na konci z týmu artisty Sorcen. Tady můžete vidět Quicka a tady Spirita. Já jsem samozřejmě ten zbylej Vincenzo. Z týmu artist nejsem, protože to neumím. No, no, hraješ tak špatně, jsi tam na PCčka, dobrý, jo. Jo, viď. Tak, mohli jste vidět teda videjko, Team Artist, popovídali jsme si o zápasu s RNS. No, a ještě bychom to nějak probrali, co říkala malá. Ty jsi zmiňoval před videjkem, co jsi to zmiňoval, že mají lidi hlasovat pro Conquest. Conquest, no, to hlasovat. Takže nezapomeňte na playzone.cz, najdete článek, myslím, že to je ve článku to hlasování, není to na hlavní stránce. A v tom článku hlasujete, v jakém módu se budou hrát turnaje a liga na Playzone. Přesně tak. A samozřejmě to ovlivníte i tím, že se zaregistrujete do probíhající krátké ligy na Playzone.cz, zaregistrujete se do Conquestu a tím budete hrát. Conquest je myslím 5v5? Conquest je 5v5 Infantry. Infantry only. 8v8 asi neočekáváte, že se někdy bude hrát v Čechách. Bohužel jako potřeba sehnat hodně lidí, že jo, hlavně, a je to i celkově náročnější a bohužel to tady naší malý český kotlině jako není možný nějak dlouhodobě držet nějakou ligu v 8v8, no. Jestli v BC2, jestli byly tak 3 týmy, možná 4, BIA, PHX, CSFT, no a teďka, jestli jsme my jako artist, Erines, asi BIA by se možná znova mohla zúčastnit. Asi 7 týmů se přihlásilo. No, tak je to o tom asi složit ty lidi, no, jako obepsat nějaký lidi, zeptat se, jestli by si nechtěli tohleto zahrát, protože je to opravdu, to je fakt nejlepší zážitek z celého Battlefieldu, když spolupracuje celý ten tým. V nějakých prvních zápasech je to hodně složitý, ale když se překoná určitý bod a každý zjistí, co má dělat, tak je to fakt nejlepší zážitek, jako 4v4 squadrush, proti tomu fakt nic, jako dá dohromady 2 týmy ze squadrushe, vzít někoho do tanku a máme 8v8 tým, no, jako není moc co řešit. A všimli jste si nějakého čistě slovenského týmu vůbec? No, máme tady jeden, že jo? Jeden tým tady je, no. No, ale myslím, že jsou tam ještě nějaký mixy tým, v nějakých týmech, jako jsou se český, ale jsou tam i slovenský hráči a jako jsou taky, no. A je to dobře. Co se nám tady prý nudí, tak nám pověz taky něco k tomu. Tak k těm týmům, já, jak už říkal Spirit, jeden je tady slovenský, spousta je tady mixů a ještě k tomu 8v8. Já si myslím,
že jako není takový problém dát dohromady těch 8 lidí. Si se podíváš, jsou tady týmy na Squadrush, co mají prostě Ačko, Bčko, Cčko, každý má po 5 lidech ještě jednoho do zálohy, že jo, když to spíše problém v tom koordinovat ty lidi. Přece jenom když se tam běhá random proti týmu, co to prostě fakt umí, je sehranej, má prostě dobrýho jetaře, do heliny někoho tank, tak si nezahrajete. Je to prostě problém. Když už jako jsou ty týmy dva proti sobě, jsou koordinovaný, tak ta hra zase vypadá úplně jinak. Je to fakt větší zážitek i v těch 8 lidech, než prostě na publiku, kde je prostě lidí několikrát víc. Jeden by řekl, že to může být nuda, že se ty lidi nenajdou. Je fakt, že ty mapy jsou větší než Bad Company, nebo i větší než na ten Squadra, že jsou 4 lidi, ale zase ta mapa je sice velká, ale jsou tam prostě 3 nebo 4 takový důležitý zóny, který tu hru vyhrávají. To jsou ty vlajky, že jo. Když prostě tým někde kempí, tak to nevyhraje tu hru. Vždycky ta combat zóna je prostě malinkatá kolem té vlajky a bojuje se o tu vlajku a v podstatě vždycky se dá říct, že nepřítel je u vlajky, no. Kamil David se tady ptá, kde najde video to srovnání Battlefieldu. Je to na battlefield-3.cz, což je jeden z komunitních webů. Já bych se ještě vrátil k tomu 8v8, taková ještě jakoby rada pro někoho, kdo by to chtěl začít hrát, tak my, když jsme to začali hrát poprvé, tak jsme dostávali full capy, ještě tenkrát BF2, určitě třeba první 2-3 zápasy můžou být docela těžký, ať už na tu koordinaci, opravdu můžete být poražený na hlavu, ale říkám, po nějakých zápasech se to určitě zlomí a nenechat se tím odradit, fakt je to nejlepší zážitek z celého Battlefieldu. No. Tak vidíte, kluci vás tady vlastně přemlouvají k tomu, abyste zkoušeli ten Conquest 8v8 i to 5v5 aspoň. A určitě na publiku najdete spoustu Čechů a spoustu Slováků, kteří hrajou Battlefield a myslím, že nebude problém je draftovat do týmu a pokusit se složit nový týmy, pokud prostě někdo hrajete Battlefield a nejste v týmu, hrajete sám nebo hrajete s pár kamarádama, tak určitě zkuste se složit a zahrát nějaký turnaj. Je to trošku jiná dimenze zábavy, není to jenom o publiku, není to jenom o takový tý public kooperaci, když hrajete s kamarádama, tak určitě, když se domluvíte, tak nějaká kooperace tam je možná, ale není to jako v té soutěži. Já bych ještě si teda nějakou kovolnější diskuzi, takový tématka, jakože třeba, co USAS 12? Co USAS 12, no? Myslíte zápalný náboje v USASu 12? Viděli jste, jak ta zbraň funguje v realitě, třeba na nějakém videu? Já teda ne. Ona opravdu je dobrá. Akrát si nemyslím, že má takový damage, jako je představený ve hře na tu dálku. Ona fakt zblízka, ano, chápu, ale na tu vzdálenost, když vás někdo trefí fakt na 100 metrů, tak by vám to nemělo až tak ublížit, jako se děje. Když jsme teda u těch zbraní, tak ten USAS to je opravdu šílený OP, to je jako ani v těch zápasech se to nějak moc nepoužívá, protože nevím, no. Jednou to na nás někdo zkusil, jak je tady dotaz od Jakadiska, jaký jsou naše oblíbené zbraně, nebo vlastně s čím hrajem. Tak za mě je to AEKčko s foregripem a buď když čekám nějaký spray na blízkost, tak s laserem a nebo se supresorem, který vlastně zvyšuje přesnost. A potom M16 s red dotem, zase se supresorem, no, s tím přišel speeder, docela zajímavá věc. Zajímavé to s tím hituje, záleží potom na každém. Jak to máš ty sordy? Protože já nemám rád na zbraních nějaký kolimátory, optiky a tyhle ty věci, takže každou zbraň hraju AK anebo AEK, záleží na mapě, na straně a hlavně na vzdálenosti, kterou vlajku zrovna bráním nebo na kterou se jde útočit. Takže ty hraješ bez přídavného hledí? Mhm, jo, mně se s tím prostě nehraje dobře, mě to, ta zbraň prostě, jako kdyby to mělo jiný recoil. No a má, je to pravda totiž, protože ty red doty reagují se spožděním na to kopání, zatímco když máš iron sight, tak opravdu to je jakoby, když to kopne, jak to hned vidíš. No hlavně si myslím, že o recoilu v téhle hře mluvit, ne, jako není to úplně nejhorší, ale přece jenom tady jde o to, jako aby ta zbraň měla co největší fire rate, jo, protože když si zkusíte střílet, tak vlastně jakoby ten největší recoil má vždycky ta první rána, ty první tři rány mají největší recoil a pak už to jde prostě dolů, takže nejlepší je mít zbraň jako s fire ratem, která je přesná, no, což AKčko, nebo to AKčko je teda přesnější, ale zase pomalejší, takže já používám na větší vzdálenosti.
Jak já zrovna, já znovu odkážu na Jupimanovo luxusní video, kde fakt jako tohle je rozebraný. A přesně jak se tady říkalo, M16 nebo AEK, i sám to tam Jupiman říká, přesně tak to je. A my vlastně hrajeme, no. Já osobně teda používám hledí, teď nevím, jak se jmenuje, myslím, že přibližuje 3,4x. To bude nějaký ASOC nebo něco takový, jo. Nevím, jestli to je ASOC, je to bez přisvětlení, bez toho red dotu, je to S tím křížem, s tím metrem. Nějaká poslední unlock, no to vůbec nemá, je to tam, no, vím, co myslíš. S tím metrem, já ho používám hlavně pro střelbu na vzdálenost, se to hodí celkem, kdy můžete pomocí toho odhadnout, jak je ten voják daleko a tedy namířit nad něj, aby ta dráha letu zasáhla. Jinak ještě, když jsme tady u těch kolimátorů nebo u těchto těch vlastně jakoby podvěsů, nebo jak je to v češtině, tak bych doporučil přestat používat i RNV, protože s příchodem na nějaký ligy, pokud teda byste chtěli začít hrát nějakou ligu, tak bývá i RNV a Flashlight jsou zakázaný v ligách napříč SLM, Playzonem nebo dalšími portály, tak to asi přesto používat, no, pokud co je nějaká ambice hrát nějakou ligu. Zeliko DJ, kdy je možný si s váma zahrát? Tak ještě jednou, jak to bylo? Kdy je možný si s náma zahrát? Od Zelika DJ. Jako proti nám. Asi proti nám. Tak stačí napsat, no, když nejlíp asi si nás najít na jako platoon na Batlogu a máme tam přímo TeamSpeak, tak když se zastavíš a někoho tam odchytíš, tak se můžeme domluvit. Nebo vygooglit, na Eslu máme profily s Icekama, s Xfirem, takže můžeme určitě zahrát. Určitě si s klukama můžeš zahrát i se svým týmem proti ním, myslím, že to není problém PCV určitě, dohodnout. Určitě. A po případě si můžeš zkusit zahrát i s nima, pokud nejsi konfliktní člověk. Jak říká. No dobrý, tak už se jsme probrali. Já jsem se k tomu zase nedostal, jsem to chtěl strašně říct, mě se to k tomu USASu, já jednou také, moje první setkání s USASem bylo, že byl za play Infantry Only mod na scéně a já jsem běžel a najednou šlehy jak se APCčka a já jsem prostě nevěděl, co to jako je a najednou prostě tam týpek stojí a pálí to a jsem na zemi. No, my tomu říkáme APCčko na nožičkách, no, jako opravdu se s tím tam padá super věničit, no. Jako věřím tomu, že to někoho baví, ale jako se nadávalo v BF2 na GLka, na RPGčka, jakože to jsou noobguny, tak nebo i v BC2, určitě Sordy taky vše hejtil kolikrát, tak teďka ten USAS, no, ale naštěstí, vzhledem tomu, že moc na tom publiku nehrajeme, tak v těch zápasech to není, no, takže taky taková noob weapon. Ale já bych řekl, že teda B2 ty brokovnice, tam byly nějaký ty, že jo, ty základní, ty unlockerský, tak to byla prostě brokovnice, jako když si vystřelil, tak zabila člověka třeba o 20 metrů. Tady ty brokovnice jsou i zajímavý videa na YouTube, jak člověk si na to nasadí kolimátor nebo ACOG a zabíjí s tím třeba z jedné strany na C-čku, na bazaru jsem viděl, jak střílí z jedné strany toho C-čka někde na baráku až na druhou stranu prostě a jak snajperka, jo, takže ty brokovnice možná takový trošku. Tady někdo píše Magnify, že vzhledy nejsou důležitý, co si o to myslíte? Vzhledy tvýho vojáka, jako že? Kamufláž, tak jako kamufláž, no. No tak tý kamufláž je to určitě sorry, tak odborník na tyhle věci. Tak ta kamufláž jako spousta lidí třeba říká, že tam Black Ops je nejlepší, že to není vidět v infra, v IRNV, když si to zkusíte na to podívat přes to IRNV, tak vy sice vidět nejste, ale to veškerá výstroj, helma, myslím, že dokonce i zbraň, svítí. A oni to zase nějak upravili a navíc teď to buguje ten spec op, že mění se to do bílý. Jo, nějaký tam texture bug, to potom peči, to se teda moc nepovedlo. Ne, no. Ty ostatní kamufláže. Já si myslím, že to není takový. Nenastavujete si kamufláž podle krajiny, podle Kaspia Mordor, nebo jestli se hraje. Na to ani není čas, jako většinou na TS-ku jsou takové věci, že na tuto vůbec není pomyšlení a kdyby to tam někdo řekl, tak to nevím. Nejmenší priorita, no. Tak, my se pomalu blížíme ke konci. Ještě bych se vás zeptal, co si myslíte o takových těch přídavných skriptech, teď nevím, jak to přidávají, teda to bude zřejmě přes nějakýho bota, kdy je zakázáno na infantry serveru používat raketomet proti infantry. Tak to je, že jo, to je o tom, jako když ten člověk ten server koupí za svoje peníze, tak prostě
jako ať si tam dá, co chce, že jo, co mu na to může říct, prostě když to vlastní, tak jako... Ale jako co si o tom vůbec myslíte? Můj osobní názor je, že jako není důvod tomu zakazovat, nebo já nevím, to je, než ten raketu, než si ji máme do ruky, než si ní vystřelí, jako je fakt, že třeba já public moc teda, já když lezu na public, třeba bazar, se hraje hodně infantry, tak jako do 20 lidí, aby prostě to nekončilo, tak asi o co tady těm lidem jde, že tam stojí na jedné straně 20 lidí, na druhé straně 20 lidí a všichni střílejí rakety, tak pak jako je to fakt nepříjemný, no, na to infantry. To ano, ale myslíš si, že by se to fakt takhle hodně stávalo na publiku, že by... No já když jsem mi to jako dvakrát jsem tam vlez právě na nějaký takovýhle 48-čkový bazar, a jako tohle se tam dělo, ty rakety jako fakt to tam čistili, ty všechny ty... Takže možná kvůli tomu je to zakázané. No možná jako fakt to bylo nepříjemný, jo. Takže by se určitě, myslíš, hodilo třeba v omezení na použití povolání. Já moc jako nejsem zastánce omezení. Kolik lidí bude moc v týmu použít ženistů a podobně? No to určitě ne, jako možná třeba na tom publiku, jo, ale v zápasech tohle no, prostě je nesmysl. V zápasech to je trošku jiný. Jak kdybych si pustil na vlastní public, tak bych tam takové restrikce nedal, protože lidi to akorát naštve, to prostě odklon od toho defaultu a moc jako bych se do toho nehrnul. No, no mě právě přijde divný, když třeba přechod přes Sejnu mapa, kde je infantry only bez raketometu a tam v té jedné místnosti máš prostě 8 lidí, tak úplně tam chceš prostě střelit, že jo? A bohužel to nejde, no tak... No jasný, jo. Na nějakých serverech samozřejmě. Hmm. Tak, my už jsme na konci pořadu. Vy, pokud chcete někomu něco vzkázat, někoho pozdravit... Já myslím, že tady byly reference všude možně už. Já si maminku teda, no. Dívá se. Myslím, že jí pustím nějaký ten záznam, no, tak doufám, že v tom chatu nejsou nějaký moc velký prasárny, no. Tak má chat neuvidí záznamů, takže... Bude vidět, no. Tak to já jim musím taky pozdravit, že jo, tak ahoj mami, no, abych jako nebyl pozadu, že jo. To já taky pozdravím. Mamku teda ne, ta je v práci, ale toťku a bráchu a určitě všechny z artistů, co jsou teďko na TSku, tam to ani nechci vědět, co se tam teďko říká. To no. Takže asi tak, no. Myslíte, že artist na té zkoučky dělají záznam taky? No, tam by se měl nahrávat ten záznam. To by se... Já myslím, že nejenom artist, že jako určitě starý pardálové jako Ivoš nebo takovýhle lidi z BF2, tak co se na nás třeba koukají, tak nebo Nobody a co jde on, tak určitě z toho tam mají srandu, no, takže asi tak. Tady ti Metrix píše, že máš zamávat. Tak pro Metrix se teda, jo, ježíš, mám ho tak tam. Ježíš, tak to spustíš vlnu, to budou všichni, ježíši, vada. Máváme všem, to jo, už to usekněte. Takže my jsme na konci pořadu, ještě bych chtěl zmínit, pokud si nemůžete Battlefield 3 zahrát doma z důvodu špatného hardwareu, nedostatečného a přejete si pod stromeček hardware a nechce se vám čekat s hraním, tak si můžete Battlefield zahrát v PC herně Skillzone, kterou najdete poblíž Florence, poblíž hlavního nádraží a poblíž Masarykovo nádraží v Praze. To bude vše a my se uvidíme příště opět za 14 dní na PlayZone TV. Čepic. Čau.